Můj příběh začal zasněním. Asi před 6 lety jsem jako studentka environmentálních studií seděla v univerzitní knihovně a zas jednou jsem byla úplně unavená, jak ze zkouškového, tak z ekologické krize. A v takových chvílích jsem si vždycky brala do ruky anglický časopis The Ecologist a začala jsem snít o věcech, které už tehdy byly v Anglii běžné a k nám teprve postupně přicházely. Sněla jsem o farmářských trzích, komunitních zahradách a přirozených porodech, veganských restauracích, o etických bankách. A pak jsem někde mezi reklamou na ekologické plínky a boty z mořský řas uviděla něco nečekaného. Ekologickou rakev. Jejím půvabům jsem podlehla okamžitě. Má všechno, co si odpovědný spotřebitel může přát. Je eco, bio, organic, vegan, raw, fun and relax, handmade a samozřejmě s příběhem. Navíc na ní můžete malovat a psát. Ta rakev úplně přirozeně zapadla do mého snu o zelenějším, odpovědnějším a tvořivějším světě, ve kterém je radost žít a eventuálně i zemřít. A u toho půvabného, lehce zábavného povrchu přírodního pohřebnictví bych možná zůstala, kdyby mi o půl roku později nevstoupila do života smrt. Naprosto reálně a bez obalu. A vzhledem k tomu, že se věnuju přírodnímu pohřebnictví, tak byste asi čekali, že jsem zažila jeden z těch chladných, odosobněných pohřbů v krematoriích, jakých se v České republice dějí tisíce. Ale to, jak se smrtí neumíme zacházet, mě zasáhlo dřív, když umíral můj dědeček. Můj dědeček byl už delší dobu vážně nemocný, když jsme se jednoho listopadového dne celá široká rodina sešli kolem jeho nemocniční postele. Dědeček býval vždycky krásný, vysoký, vtipný muž, starosta vesnice. Ale teď mezi námi ležel proměněný stářím a nemocí. Jeho tělo bylo křehké, až neuvěřitelně drobné, hubené a jeho ruce byly po mrtvici z části ochrnuté a byly přivázané k posteli řemínky. Tváře měl propadlé, už nemluvil, a jeho jediným a o to silnějším způsobem komunikace byly oči. Stála jsem tam a nevěděla, co udělat, co říct. Ostatní se chvílemi bavili, jako kdyby tam děda ani nebyl. Chvílemi říkali, že se těší, až se děda uzdraví, až se vrátí domů a bude zase pracovat na zahradě. Ptali se, jestli mu není teplo nebo zima a donekonečna mu upravovali deku. A pak mu kdo si chtěl dát napít. Ale dědeček nechtěl vodu a zřejmě nechtěl ani to všechno, co se kolem něho dělo. A tak zakřičel ne. A v tu chvíli mi začaly téct slzy bolestí a bezmocí. Nikdy předtím jsem neviděla člověka v tak nedůstojné situaci, obklopeného svými nejbližšími a přesto tak nepochopeného a opuštěného. To, co mě bolelo, nebylo pro mě na dědečkova těla, tak umírání patří. To bolestné bylo, jak jsme s ním zacházeli. Zacházeli jsme s ním jako s dítětem a ne jako s osobností, kterou byl. A ačkoliv bylo naprosto jasné, že se dědeček neuzdraví, že umírá a možná i zemřít chce, tenhle zdravotnický systém a my jako jeho nejbližší mu to nedovolíme. Bolestně mi docházelo, že když se smrtí neumíme zacházet, jsme na ní sami. Každý sám se svou bolestí, bezmocí, pocity trapnosti. Jsme vzdáleni svým nejbližším ve chvíli, kdy nás potřebují, kdy se potřebujeme navzájem. A jak jsem tam brečela na nemocniční chodbě, tak se ozvala nějaká moudřejší část ve mně, a došlo mi, že tohleto není čas, který bych mohla proplakat někde mimo. Že je to čas se rozloučit. Tak jsem se vrátila do pokoje a bylo to zrovna ve chvíli, a kdy
ten opatrovnický mumraj kolem mého dědečka ustal, protože se dědeček naprosto jasně díval na moji maminku. Ta do té doby stála opodál, ale teď šla blíž a řekla, že začne úplně odjinut. Začala vzpomínat, jak ten den ráno viděla na polích myslivce. Vystupovali z mlhy a jí to připomnělo, jak děda sám v takových chladných listopadových dnech chodil na lov s mojí tetou. Máma začala vzpomínat na to, jak byl děda táta, co je naučil, co jim předal. A pak si vzpomněla na jednu veselou píseň, začala ji zpívat, ostatní tři dědečkově dcery se přidali a děda poslouchal a postupně se mu do očí vracelo světlo. A byla to vlastně úplně obyčejná ostravská píseň o kobzolích, ale pro nás byla vysvobození. Protože tou bezradnou hrou na to, že se dědeček uzdraví, mezi námi vznikla propast, za kterou jsme dědečka nechali, úplně samotného. Moje máma úplně přirozeně našla způsob, jakým lidé od pradávna překonávají smrt. Tím, že vyjadřují svým odcházejícím lásku a úctu, děkuji jim za to, co spolu prožili a dávají jim najevo, že už na dobro budou součástí naší rodiny a nás samotných. Poslední návštěva u dědečka mě proměnila až do kostí. Poznala jsem, jak smrt zkouší naši lidskost. Když se smrtí neumíme zacházet a zakrýváme ji, tak způsobujeme jeden druhému zbytečnou bolest. Když se však zvládneme ke smrti postavit otevřeně a zpříma, tak oživujeme to, co je v nás lidské. Dáváme prostor moudrosti, soucitu a blízkosti. A tím poznáním, a jak smrt úplně nekompromisně odhaluje naši zranitelnost i sílu, pro mě samotnou začala velká smrťácká cesta za otevřeným přístupem ke smrti. A nesmírně důležité bylo, že jsem na té cestě nebyla sama. Během studií jsem poznala Alžbětu Živou, se kterou jsme začali prozkoumávat, jak se ke smrti stavět dovedněji. Procestovali jsme anglické přírodní hřbitovy, začali jsme pracovat v hospicu a dokonce jsme se nechali zaměstnat v jedné konvenční pohřební službě. A zároveň jsme odhalovali tajemství přírodního pohřebnictví. Zjišťovali jsme, co to znamená, když se lidé nechávají pohřbít pod stromy. Jak to oživuje rituály rozloučení a jak nám to dovoluje vnímat smrt jako přirozenou součást života. A pak se na konci roku 2012 stalo něco nečekaného, co jsme čekali až mnohem později. Ředitel správy pražských hřbitovů nám nabídl, aby jsme založili vůbec první přírodní hřbitov v České republice. A s tím jsme poznali Moniku, expertku na přírodní pohřebnictví z pohledu antropologie, a stalo se z nás ekofunebrácké trio. Založili jsme organizaci Ke kořenům a postupně se k nám začali přidávat další talentovaní lidé, kteří nám pomáhají vytvářet jedinečné pohřby. Tak a na začátku června a přišel ten velký den, kdy jsme konečně otevřeli les vzpomínek. První český přírodní hřbitov, kde je možné ukládat popel zemřelých ke kořenům stromů a pod jeho korunami se mohou odehrávat jedinečná poslední rozloučení, kterých nyní máme za sebou asi 30. Tak a teď bych vám ještě ráda odhalila širší kontext našeho ekofunebrátského působení, abyste pochopili, proč cesta za otevřeným přístupem ke smrti a začala na hřbitově. Česká republika a Praha obzvláště má totiž jedno smutné celosvětové prvenství. Nikde jinde na světě není tolik kremací bez obřadu, jako právě u nás. V Praze zemře každý rok 12 000 lidí a z toho 6 000 zemřelých má jen kremaci bez obřadu.
To znamená, že v Praze každý druhý zemřelý nemá žádné poslední rozloučení. V celé republice se to pak týká každého třetího zemřelého, kterého po jeho smrti necháme jen spálit bez závěrečného projevu úcty. Důvodů proto je víc. Stále více pozůstalých odmítá ty chladné, formalizované pohřby v krematoriích a s umělými květinami a s umělými frázemi řečníků, které pozůstalé spíše odcizují, než aby je zbližovaly, a člověka spíše bolí, než aby ho hojili. Ale někde pod povrchem problému je to, že důstojné rozloučení chápeme často příliš úzce a naši úctu k zemřelým často ztotožňujeme jenom s vážností a formalitami. Na pohřbech je většinou úplně obvyklé, že se lidé stiší a nasadí vážnou tvář, navenek a často i vnitřně stuhnou. Jako bychom si mysleli, že úctu k zemřelým vyjadřujeme tím, že se k ním připodobníme. Ale pozůstalí, které doprovázíme, mě vytrvale učí jednu věc, že úcta k zemřelým je něco živoucího. Je to jakýkoliv projev úcty, který oživuje a upevňuje náš vztah k zemřelému. A pak je úplně v pořádku, když pozůstalí udělají vzpomínkový piknik, když uspořádají vzpomínkový fotbalový zápas a pak si s urnou zajdou na pivo, nebo když jako mi včera, pověsí na lesním hřbitově houpačku. Tím a nejryzejším projevem úcty k zemřelým je totiž to, když si uvědomíme, co dobrého nám během svého života předali a rozhodneme se nést to dál svým životem. Ať už je to smysl pro přátelství, láska ke sportu, anebo umění oživovat veřejný prostor. Opravdové rozloučení a vzpomínání totiž může mít řadu podob. A to byl taky důvod, proč jsme založili Ke kořenům. Aby jsme dodávali lidem odvahu, inspiraci a praktickou pomoc ve chvíli, kdy se rozhodnou jít vlastní cestou rozloučení. Ono je totiž dobré vědět, že poslední rozloučení nemusíte dělat v obřadní síni krematoria, že se může odehrávat v lese pod korunami stromů, může to být vzpomínkové setkání rodiny a přátel někde v kavárně, může to být vzpomínkový výlet na oblíbené místo zemřelého anebo koncert s jeho oblíbenou písní. Stejně jako je dobré, když jako pozůstalí máte ujištění, že když chcete vyjádřit a lásku a úctu ke svému zemřelému, tak nemusíte kupovat drahou rakev. Je úplně v pořádku, když pořídíte úplně tu nejlevnější, ekologickou, kterou pohřební služby mají většinou až na konci katalogu. A svůj vztah k zemřelému můžete, pokud budete chtít, vyjádřit tím, že na ní budete malovat nebo psát. Ale to úplně nejdůležitější, co byste měli vědět, když se dostanete třeba do role pozůstalých, je to, že na přípravu posledního rozloučení a pohřbu nemusíte být sami, ani automaticky nemusíte předávat pohřební firmě. Oni totiž ty odosobněná rozloučení a ve smutečných síních často vznikají právě tak, že jejich organizace spadne na bedra jednomu nebo dvou nejbližším lidem zemřelého, na které zároveň nejvíce dopadá zármutek. A pak je úplně pochopitelné, že oni tu organizaci pohřbu předají buď té pohřebce, anebo ten obřad vůbec neudělají. No a přitom smysluplné a osobité rozloučení vzniká ponejvíce tak, když se do něj zapojují rodina a přátelé a vytváří jej společně. Když připravují hudbu, květiny anebo vzpomínkovou řeč, tak je to pro ně způsob, jak být v těžkých chvílích spolu, vyjadřovat si podporu a sdílet jak zármutek, tak radost, že toho zemřelého znali. Poslední návštěva u mého dědečka i to, jak doprovázím pozůstalé při tvorbě vzpomínkových slavností, mě totiž naučili, že na smrt by člověk neměl být sám. Smrt je tajemství, které nás všechny přesahuje. A ani já jako pohřebačka ho plně nepochopím, dokud v takovéhle rakvi nebudu ležet někde pod jabloní.
Ale to nejdůležitější o ní vím už teď. Že když smrt vstoupí do našeho života, tak bychom měli být pospolu. Měli bychom být spolu ve své zranitelnosti i síle.